Dnes se nakonec na Letné překvapení nestalo a Jiří Rošík se svým týmem pokračují v té černé sérii, ale pane trenére, asi dnes se za ten výkon stydět rozhodně nemusíte. No, řekl bych, že až ve druhé půli, protože první byla ustrašená, bojácná, nepřesná z naší strany, byli jsme všude daleko a ve druhé půli jsme se zvedli a nějaké střídání nám pomohly a říkám, že jsme dneska šahali po dobrým výsledku tady. Střídání vám určitě pomohly, ale z mého hlediska i obrana to zvládala celkem dobře, i když vás Sparta v prvním poločase jednoznačně přestřílela, tak svou premiéru si poměrně dobře odbil Chaloupka. Jo, máte pravdu, určitě. Jako v první poli jsme byli zralí na 3-4 góly. Sparta si nechala dát na 2-1 a to byla naše šance. Věřili jsme, že nějaká šance přijde ve druhém poločase. Nakonec jsme byli blízko i za stavu vlastně 3-2, kdy jsme měli breakovou šanci na 3-3 a potom teď taky vlastně v závěru, kdy Nica špatně rozehrál. Ale jak jste říkala sama, tak si myslím, že to mladý zvládnul velmi dobře. Hráči asi všichni okolo vnímají tu černou sérii, nicméně mohl by vás dneska ten výkon proti Spartě nakopnout k lepším zápasům? No, to vám řeknu až po dalším zápase. Samozřejmě nikdo jsem nejel předem poražený, chtěli jsme tady se předvést v dobrým světle, ale pro nás samozřejmě ten zápas, který bude další, bude stěžení. Právě na to jsem se chtěla zeptat, asi je brzo ještě takhle po zápase, ale vnímáte to taky, že to je pro vás must win zápas, ten doma proti Pardubicím, pak máte ještě v prosince doma Zlín? No, tak souhlasím, ale my musíme jít zápas od zápasu, samozřejmě porážet Spartu, Slávy nebo Plzeň asi těžký, to nebudem, i když můžeme překvapit, ale samozřejmě takovýhle zápasy se sousedama v tabulce, ty musíme doma zvládat. No.